Jo, děkuju. Tak jo, pojďme na to. Tak jo, zpátky na zem. Mně už se tady tohle stalo jednou na jednom kongresu, že jsem měl přednášku právě po panu doktoru Honzákovi a fakt se to nedá tady toto, protože to... Teď zase musíme zpátky na zem. Samotný název tohoto příspěvku, pokud na něho máme pouze 20 minut, je oxymoron, protože děje se toho tolik, že se to nedá v podstatě ani vyjmenovat. Takže jistě, stálo by za to mluvit o genetice, o molekulární genetice, o té kauze Angelina Jolie, která úplně změní paradigma medicíny, už je to staré 2 roky. Takže vybral jsem věci, které jsou staré několik měsíců a třeba některé ty texty vyšly ještě v září nebo dokonce i v říjnu tohoto roku, takže je to hodně jakoby up to date a snad nám to k něčemu bude. Tak co nás dneska čeká? Tak nejprve se podíváme krátce na genové terapie a potom se podíváme na tu úplně novou technologii CRISPR-Cas9, k čemu to může být dobré a jak to může ovlivnit životy lékařů a medicíny v České republice 21. století. Genové terapie začínají někdy tak v těch 70. a 80. letech a filozoficky je docela zajímavé to, že gen sám se stává lékem. To nikdy tady takhle nebylo. A od začátku, když se dělají genové terapie, tak začne platit pravidlo, které potom bude vlastně kodifikováno v úmluvě o lidských právech a biomedicíně z Ověda z roku 1997. Jak už víme, tak parlament náš ratifikoval tuhle úmluvu v roce 2001. Tím pádem se pro nás stává závaznější než naše státní zákony. A v zásadě ta základní myšlenka byla taková, že si můžete s mým tělem dělat, co chcete, pokud důsledek vašeho snažení umře v rakvi spolu se mnou. Nemáme za to, že by jádro buňky bylo něco mimořádně posvátného, do čeho bychom neměli... Já nejsem nalíčen. Jo, nervózní, škoda filmu možná. Nemyslíme si, že by jádro buňky bylo něco speciálně posvátného, do čeho bychom neměli sahat. Ono to filozoficky taky není tak, že by jádro buňky řídilo to, co se děje v cytoplazmě. Je to stejně hloupé, jako říct, že cytoplazma rozhoduje o tom, co se děje v jádře buňky. Takhle to není. Ono to všechno funguje jako jeden celek a dobře, pokud máme dialýzu a pokud máme laparoskopii, tak pak jako asi není důvod nezasahovat do jader našich buněk, do našich genů, protože si nemyslíme, že by na to mělo být něco špatného. Tak, první nesporný úspěch genových terapií se dostavil až v roce 2000, ale ten úspěch byl natolik děsivý, že v podstatě se genové terapie přestaly dělat. To byla velice slavná studie, tady toto děti, které trpěly leukémií, ano, ty genové terapie se podařily, ten základní princip vlastně všichni známe, snažíme se z buňky vzít z těla pacienta, potom je nějak nabombardovat buď upravenými adenoviry, anebo retroviry, ale pozor, když takto bombardujeme tu buňku, tak ono je to v podstatě stejný mechanismus, jak když dostanu rýmu. Absolutně nevíme, kolik těch virů se vám tam dostane do té buňky. Teďka navíc jako absolutně netušíte, kolik těch virů se vám stane pro viry, to znamená začlení svojí DNA do DNA chromozomu. Absolutně netušíte, do jakých míst toho chromozomu ty viry vám sednou. A samozřejmě máme tady obrovská rizika. Za prvé to, že ten virus se dostane na nějaké místo, které je pro tu buňku klíčové, třeba když sekne gen pro cyklin dependentní kinázy, tak máte rakovinu. Za další, dneska už taky díky projektu lidského genomu víme to, že to nefunguje tak, jak to bylo za našich mladých let. Špatný gen, špatná mRNA, špatný protein, genetická choroba. Dneska genetická choroba je definovaná také tak, že je to dobrý gen, dobrá mRNA, dobrý protein, jenom ten gen se přepisuje na špatném místě, ve špatnou dobu, ve špatné fázi embryonálního vývoje, příliš málo nebo příliš mnoho. A máte z toho genetickou chorobu. Toto je obrovský téma, do kterého bych se nechtěl moc pouštět, protože přece jenom omezení časem, ale přece jenom ten projekt lidského genomu, možná toto je jediná věc, kterou stojí za to si zapamatovat, prokázal několik věcí, které jsme absolutně nikdy předtím nečekali. Zaprvé všichni jsme si mysleli, že člověk bude mít lidské geny, žirafa bude mít žirafí geny, sloní, motýl, motýlí geny, a že tím je vlastně dáno ten rozdíl mezi organismy.
No a pak jsme udělali v 97. Cenorhabditis elegans, v roce 2000 jsme osekvenovali drozofilu, 2005 jsme udělali šimpanze, 2003 člověka, a najednou si zjistil, že to je všechno stejný. Že drozofily jsou ty little people with wings, ty lidičky s křídly, že všechny ty organismy mají ty geny absolutně provokativně podobné. 2005, když se dělal šimpanz, tak tam všichni potom hledali, když to bylo publikované v Nature, jestli když se podíváte na ten string těch písmenek DNA u šimpanze, u člověka, jestli tam najdete, že ten jeden druh umí napsat novosvětskou a ten druhý druh to neumí. Nenašlo se absolutně nic. Písmenko po písmenku 98,6% je shoda. Kdybyste se dívali jenom na geny, které kodují proteiny, tak je to 3-4% rozdílu. V podstatě stejné genomy. V našem mozku se přepisuje 5x víc mRNA než u šimpanze. Neurony jsou úplně stejné, geny jsou skoro úplně stejné. Dobře, my ten mozek máme o něco větší. Ale možná se díváme špatně, možná se díváme absolutně někam jinam, možná ten rozdíl někde úplně jinde, než jsme si kdysi mysleli. Jinými slovy, dneska si představujeme genom šimpanze a člověka, jako bych tady měl jedno klavírní křídlo a druhé klavírní křídlo. A na ten jeden klavír, byť ta klávesnice je trošičku odlišná, tak dokážu zahrát jazz a na ten druhý zahraju Mozarta. To znamená, nejde o to, že by klapky byly jiné, ale jde o to, které geny, v kterých buňkách, v kterých tkáních, v kterých orgánech a jak moc se přepisují. Takže tohle je ten rozdíl. Takže když se začaly dělat tady tyhle genové terapie, tak ta metoda byla vlastně velmi řeznická. My jsme opravdu neviděli, kolik těch genů se nám tam dostane do té buňky. Teďka taky je známo, že ten gen potřebuje správný promotor, aby se přepisoval ne moc, ne málo, ale přesně tak, jak je potřeba. Takže v zásadě na genové terapie začal padat prach a nikdo si moc do toho netroufal, tím víc, že u těchto záležitostí se najednou zjistilo, že byly i případy, kdy člověk umírá na následky genové terapie. Toto je případ, který je neuvěřitelně slavný v dějinách lékařské etiky, vždycky citovaný. Je to příklad, který se také týká mimochodem informovaného souhlasu. Tento chlapec by normálně měl umřít, protože má těžkou chorobu, která způsobuje to, že není schopen metabolizovat proteiny. Tím pádem musí mít extrémní dietu, která je téměř chudá nebo je nulová na proteiny. Normálně by člověk zemřel, on měl mírnou formu tady této choroby, nicméně bere 50 pilulek denně a čeká na den své plnoletosti, aby dal informovaný souhlas s genovou terapií. Na tu chvíli se těší, informovaný souhlas podepisuje, dostává genovou terapii a umře. Jeho otec nejprve spolupracuje s nemocnicí, ale potom tu nemocnici žaluje a důvodem té žaloby je fakt, že ten informovaný souhlas moc nebyl informovaný z toho důvodu, že samozřejmě ani ti výzkumníci sami netušili, co se stane. Jo? Takže tady najednou vidíme celou jaksi problematiku, když ten pacient neví, co se vlastně přesně stane, no a když to neví ani ti lékaři, těžko podepisovat informovaný souhlas, takže kauza Gelsinger a potom další. Toto je jenom taková zajímavost z vlastně minulého měsíce, kdy byla schválena nová genová terapie, docela slibná, která nám může fungovat na non-Hodgkinovy lymfomy, tak jenom, že něco takového existuje a že pořád tady touhle cestou jdeme. Pacientovi odebereme krev, z té krve vytaháme té lymfocyty a ty lymfocyty, jak to říct česky, naspídujeme. Najednou je uvedeme do vyšších obrátek a oni začnou bojovat proti vlastním poškozeným B lymfocytům. Zatím se zdá, že tady tahle terapie by mohla být, nebo tenhle způsob by mohl být docela úspěšný a FDA v Americe schválila tady tento lék v závorce několik vykřičníků. Zaprvé se podívejte, jak je drahý, 373 tisíc. Ovšem, můžeme se taky podívat na ty vedlejší efekty a dokonce ten lék se schválil, opět v závorce vykřičník, i přesto, že dva pacienti zemřeli na následky vedlejších účinků. Takže schválení bylo vlastně před 14 dny, tak uvidíme, co s tímhle bude dál. No a hlavně chci referovat o naprosto nové technologii, která se říká CRISPR-Cas9, a která věřím, že do roku, do dvou se dostane i do České republiky, respektive už jsou laboratoře, které s touhle technologií samozřejmě pracují. Ale jde to všechno tak rychle, že se pravděpodobně nám dostane i do výzkumu a do terapií a uvidíme, jaké jsou tam ty etické problémy.
V roce 2018, možná 2019, si troufám tvrdit, že tady tyhle dvě ženy dostanou Nobelovu cenu. Američanka Jennifer Doudna, ta je ta světlovlasá, a Pařížanka Emmanuelle Charpentier pracují teďka společně a rozpracovali metodu CRISPR-Cas9. Viděli jsme na tom prvním snímku, kolik je laboratoří už v roce 2015, které s touhle technologií pracují. I v České republice jsou laboratoře, které s tou technologií pracují. Velmi krátce, k čemu to je dobré. Najednou si zjistil, že bakterie mají imunitní systém. Nikdo předtím netušil. V zásadě, pokud jsem bakterie a jsem právě napaden bakteriofágy, tak máte v řádově desítky vteřin na to, abyste s tím něco udělali. No a ukázalo se, že bakterie s tím umí něco udělat, že umí rozeznat, že ta DNA, která do nich právě vpadla, že je cizí a nepřátelská, v zásadě vyšlou proti ní torpédo, která je schopna identifikovat tu cizí DNA a na přesném místě ji přestřihnout, a tím pádem tedy je problém vyřešen. Nefunguje to příliš, protože všichni víme z biologie, kolik máme těch horizontálních transferů, až tady tohle všechno pořád funguje, takže přece jenom není to systém, který by fungoval ideálně, ale aspoň nějak funguje. Navíc je kolem toho obrovská spousta biologických zajímavostí, že ta bakterie, když vlastně dostane tu zneškodněnou nepřátelskou DNA, umí si ji začlenit do svého genomu, v závorce další výkřičník, a při dalším napadení zareaguje mnohem rychleji. Dokonce, když ty bakterie se nepohlavně množí, tak jenom pohledem na tu jejich DNA, na ten nukleoid, najednou zjistíte v lineární sekvenci, s čím vším ta bakterie se už za svůj život setkala a případně s čím se setkala ta její nepohlavní matka. Takže najednou jako nové a docela jako zajímavé věci. No a tady tyhle dvě paní si najednou uvědomili, co to jsou CRISPR. Clustered Repeated Interspaced Palindromic Repeats, akronym není potřeba se učit. Jennifer Doudna a Emmanuelle Charpentier si najednou uvědomili, že vlastně tady mají bakterie mechanismus, který umí stříhnout DNA na přesném místě. To znamená žádné bombardování buňky viry, které tam mají ten gen vašeho zájmu. Najednou bychom možná byli schopni přestříhnout DNA na přesně stanovené místě přesného chromozomu, přesného genu, a možná dokonce na dvou místech ten špatný gen vyhodit ven a možná na správné místo dát správný gen. Absolutně fantastická metoda. Najednou bychom byli schopni léčit celou řadu chorob, jako je třeba rakovina, a možná se naše děti budou divit, říká se, že jsme nádory řešili tak vlastně strašně krutým způsobem, jako ablací třeba orgánu, anebo chemoterapii a podobně. Možná budeme schopni za pár měsíců, možná nějaký rok, velmi přesně stříhat tu špatnou DNA a dávat na její místo DNA, tedy řekněme dobrou. Takže pochopitelně HIV, hemofilie, srpkovitá anémie, pochopitelně Huntington a některé typy rakoviny. No a proč o tom referujeme v souvislosti s etikou? V roce 2015 v Nature publikovali Číňani práci, že zkoušeli tady tuhle technologii vyřešit problém beta-talasemie, k ní se ještě vrátíme, ale že to zkoušeli na lidských embryích, která jim zbyla z cyklu asistované reprodukce, a když se docela podíváte na tady tenhle slide, tak zjistíte, že se jim to absolutně nepodařilo. Prostě absolutní neúspěch, ale najednou to zkusili a ne, že by jim to tedy šlo, jo, pouze 4 embrya nesly z 54 žádné genetické změny a ještě tady tyhle embrya byla mozaikovitá. Jenomže celý svět se najednou zarazil, protože ti Číňané začali dělat na embryích, které jim zbyly po cyklu asistované reprodukce, ale pozor, byla to embrya, která byla tak raná, že to bylo ještě před rozdělením linie na somatickou a zárodečnou. Takže najednou si svět uvědomil, že tady se děje něco jako dost zásadního, protože kdyby se jim to podařilo a ty embrya by se potom transferovaly do dělohy připravených žen, tak vlastně jsme porušili úmluvu o lidských právech a biomedicíně z ověda, protože najednou důsledek vašeho snažení by se projevil nejenom na tom člověku třeba po 40 letech, ale taky na jeho dětech a na jeho vnucích. Takže z toho byl obrovský poprask. No a první na to zareagovali Britové 1. února 2016, kdy najednou HFEA, Human Fertilization Embryology Authority, řekla, že to budou dělat taky Britové.
Protože najednou si svět uvědomil, že když to děláte na králících, tak jste přece jenom okolo zpět. Musíte to dělat na lidských embryích. Samozřejmě Čína i Británie řekla jako velmi nahlas, že nikdy to nebude, ty embrye nebude používat tomu, aby potom transferovalo do dělohy připravené ženy, že nikdy ta embrya se nedostanou za 14. týden svého vývoje. No nicméně ale začali to dělat a to z dějin jako lékařské etiky víme velmi a velmi dobře, že jak se ta technologie jednou zvládne, no tak pak se řekne, že to je základní lidské právo a bude. Jo? A začne se to dělat. Jo? Takže ta úmluva o lidských právech a biomedicíně to zakazuje. Zakazuje dělat jakékoliv změny, které by se projevily na fenotypu potomků v podstatě ze tří důvodů, které možná stojí pamatovat. Za prvé, neumíme to technologicky, tak to už se dneska začíná významně vyklad, tady tenhle argument. Za druhé, to dítě vám nemůže dát informovaný souhlas, neboť ještě neexistuje, to dítě ve fázi oocytu a spermie. A za třetí, nebudeme to dělat, protože bychom otevřeli dveře pro nejrozmanitější improvements, enhancements a podobně. Nebudeme to dělat na nemoci, ale pak už to budeme dělat třeba na svaly, aby to dítě bylo dobrý maratonec nebo sprinter nebo podobně a podobně. Jakože tady ty články už jsou. A teď se podíváme na práci, která byla publikovaná o prázdninách. Bylo to publikované v Nature v srpnu tohoto roku. Za tu laboratoří z Oregonu nestojí nikdo menší než Shukrat Mitalipov, což je v oboru známá persona, takový jako poctivý, dosti pracovitý vědec. A podíváme se, s čím pracoval a jak je to eticky zajímavý. Tak pracoval s nemocí, která se říká hypertrofická kardiomyopatie. Je to taková ta nemoc těch atletů, kteří nebo hokejistů, kteří se dostanou na střídačku a umřou. A nemoc je způsobena tedy geneticky autosomálně dominantní. A co ta Mitalipova laboratoř zkoušela, tak toto je první varianta toho experimentu, nepříliš úspěšná. Vzali si 54 embryí a těch 54 embryí vyrobili tak, že získali informovaný souhlas od sportovce, který měl tady tuto chorobu a potom získali teda oocyty od dárkyň v vozovkách. Slyšeli jsme tady v té první přednášce, že se nesmí prodávat části lidského těla a že je to zakázané a je to dobře, že to je zakázané, tak tady tohle se řeší tak, že když třeba u nás chtějí darovat slečny oocyty, tak dostane za ten jeden odběr asi 25 tisíc korun a je to kompenzace nákladů vzniklých darováním. Takže v podstatě té paní dáte peníze, aby se mohla koupit jízdenku na metro a právnicky je to naprosto v pořádku, eticky je to samozřejmě naprosto špatně. No, takže takhle se získávají ty oocyty. Vytvořili embrya ze spermií tady tohoto postiženého sportovce a vidíte, že se jim to moc nepodařilo. Zkoušeli do té zygoty dát tady tu postiženou spermii. Tu máme na tom obrázku, potom snad mi to bude svítit. Potom pomocí mikropipety tam tedy dali celý ten aparát CRISPR-Cas9 a vidíte, že se jim to vlastně moc nepodařilo. 36 embryí bez mutací, což je významné zlepšení, ale přece jenom to není to, co bychom úplně chtěli. No a v druhé variantě toho experimentu už se poučili a současně s tou spermií, to znamená současně se vznikem zygoty, tam dali ten nástroj CRISPR-Cas9 a tam to dopadlo významně lépe. 42 z 58 embryí byly potom zdravé v každé buňce, no a potom to vyhodili do výlevky. Tak samozřejmě jako etik se bude ptát, jako jestli je úplně OK, když jako v první variantě experimentu vyrobíme z postiženého sportovce 54 embryí, něco zkusíme, nepovede se to, vyhodíme to do výlevky a v druhé variantě toho experimentu se poučíme a CRISPR-Cas9 tam dáme už při vzniku embrya a potom zase ty embrya necháme chvilku kultivovat, podíváme se, jaké to je a hodíme do výlevky. No, takže najednou se dějí věci, kdy pracujeme s embryí, jako by to byl jenom laboratorní materiál. V září tohoto roku, to znamená jsme vlastně ani ne dva měsíce zpátky, tak tatáž čínská laboratoř publikovala další článek, ve kterém opět použili technologii CRISPR-Cas9, opět se jednalo o betatalasémii, ale tady to bylo daleko inteligentněji použité.
Ty biochemické podrobnosti jsou sice zajímavé, ale už překračují rámec tady této přednášky, tak jenom řekněme, že tu technologii zvládli natolik, že už nevystříhávají, ale že umí udělat bodové mutace, opět v závorce výkřičník, docela se jim to podařilo a opět tedy použili 8 z 20 embryí a taky etika jako velmi zajímá, jak ta embrya vytvořili. No tak je malá pravděpodobnost, že byste získali z centra asistované reprodukce ty takzvaná spare embryos nebo nadpočetná embrya, tomu říkáme česky, které by měly betatalasémii v obou variantách, které by byly homozygotní pro tady tuto chorobu, tak to se jim samozřejmě nepodařilo, no tak si je vyrobili. Vyrobili si je technologií terapeutického klonování, tedy SCNT technologií, to znamená vzali si opět tedy oocyty z dárkyň a použili fibroblasty pacienta, který tady tuto chorobu má a ty jednotlivé jádra těch fibroblastů nasázeli do těch enukleovaných oocytů a vytvořili embrya a s nimi potom pracovali. A v těch embryích se jim teda podařilo, že u většiny z nich se jim ta bodová mutace podařila zvrátit. Pravda, některá embrya byla mozaikovitá, poté, co s tím doexperimentovali, tak opět embrya vyhodili ven. Tak, tady máme tu technologii. No a teď ty etické otázky. Teď, když ta Čína tady tohle začala dělat, tak se všichni zhrozili, protože si řekli, no ale tak dobře, když mě spravujete geny somatických buněk, tak asi je to v pořádku. Dám vám informovaný souhlas a výsledek vašeho zásahu tedy umře v tom hrobě spolu se mnou. No ale tak jestli tady budeme pracovat s embryi, která jsou ještě před rozdělením linie na somatickou a zárodečnou, no tak potom vlastně výsledek vašich snah nebo vaší práce nejenom se projeví na tom člověku, který se narodí, ale taky na jeho dětech, vnucích, pravnucích, etc. a pojede to dál a dál a dál. Takže v Natureu byla kolem toho jako velikánská debata. Tady potom se, to už je únor 2016, to znamená krátce poté, kdy tady vidíme ten článek o tom, kdy Britové se rozhodli, že to budou dělat taky. Zajímavé je, že třeba Američani řekli, že to dělat nebudou. Američani řekli National Institute of Health, pravda, je to taky díky tomu, že to vede Francis Collins, který je eticky jako hodně, hodně konzervativní, tak ti řekli, že to dělat nebudou, protože to není potřeba. Protože díky technologiím asistované reprodukce vlastně nepotřebujete spravovat embrya, ale stačí si vybrat to embryo, které nenese tu genetickou chorobu. A je to. Ta metoda je velmi, velmi jednoduchá a provozuje se neustále. Takže kromě té lidské zvídavosti vlastně nemáme nějakou potřebu editovat geny lidských embryí. Nicméně Britové to udělali. No a v únoru letošního roku Američané z toho trošičku ustoupili a řekli, budeme to teda dělat taky, ale pouze pokud se jedná o závažnou nemoc nebo postižení a pokud neexistuje racionální alternativa. Třeba pokud v rámci asistované reprodukce nemáte zdravé embryo, které byste implantovali. Tak Jennifer Doudna je autorka tohoto obrázku, to je právě ta paní, co objevila CRISPR, a říká, toto by mohla být science fiction, ale možná v budoucnu už tady tohle science fiction úplně nebude. Tady myslím si, že jí trošičku ujel ten absolutní sluch, protože dneska si úplně nemyslíme, že to dělají jenom geny. Dneska si myslíme, že přece absolutní sluch je trošku zložitější příběh a že to není zcela kódované geny, ale že tam hraje jako významnou roli i environment. Toto je tak jenom jako na závěr už jako skoro vlastně pro zasmání, kdy technologie CRISPR-Cas9 dělá obrovské vrásky taky zemědělcům, protože pokud máte geneticky modifikovaný organismus, první patent byl v roce 1979 na pseudomonas bakterii, která dokázala konzumovat a metabolizovat ropné skvrny, potom ten druhý pro nás už zásadní patent byl 1981 na Escherichia coli, která nám dokázala vyrábět lidský inzulín, tak to byl mimochodem první finanční zisk molekulární genetiky od roku 1953, kdy 25. dubna Watson s Crickem publikovali dvoušroubovici, tak ano, GMO, organismus, který v sobě obsahuje DNA dvou anebo i více druhů, je to docela dobře detekovatelné v podstatě kitem, který umí zvládnout každý středoškolák, když si to koupí. Ale když byste použili v rostlinné výrobě anebo v živočišné výrobě CRISPR, tak to prostě nepoznáte.
Takže najednou se objevuje jako obrovský taky otázky taky v zemědělství, protože pokud byste modifikovali živočichy nebo rostliny pomocí CRISPRu, tak vlastně nemáte šanci poznat, že to zvíře je modifikovaný. Takže co to vlastně znamená geneticky modifikovaný organismus, se najednou stává docela zajímavou otázkou. Současná politická situace tedy říká, toto je ten článek 13 o věda, že cokoliv tedy děláte, tak to musíte dělat na mých somatických buňkách. A tenhle článek se pomaloučku začíná otřásat, protože opakuji, z dějin lékařské etiky víme velmi dobře, že v případě, že se zvládne editace lidských embryí, tak potom se začne otřásat zatím držená představa, že tyhle embrya nesmíte transferovat do dělohy hormonálně připravené ženy a velmi pravděpodobně se to začne dělat, až to přijde. Děkuji za pozornost.